Získat cenově dostupné bydlení je v Praze stále obtížnější. Ceny bytů totiž rostou ještě rychleji než mzdy a svůj podíl mají i rostoucí úrokové sazby hypoték. Řada domácností si tak nemůže nákup nové nemovitosti dovolit. V Praze se nedaří zvyšovat mzdy dostatečným tempem a lidé jsou zde byti i na tom, že mají vysoké životní náklady, ale mají tabulkové platy platné pro celou republiku. Narovnat trh a nabídnout Pražanům dostupnější bydlení by podle Ondřeje Mirovského pomohla výstavba nových městských bytů. Prvním bodem je výstavba obecního bydlení, které by měla být v režii přímo hlavního města Prahy. Náš cíl je 1000 bytů ročně. Společnost Central Group, která patří mezi největší stavební společnosti v Praze, vidí tento cíl jako nereálný. Pokud by město chtělo stavět byty, má ve fondu, pokud vím, teď 2 miliardy korun, tak by z nich postavilo, pokud by bylo velmi úspěšné, 500 bytů, tak to určitě situaci na trhu nevyřeší. Strana zelených přišla i s dalším netradičním krokem, jak vyřešit tuto problematiku. Podle nich by měl magistrát hlavního města odkoupit část bytového fondu přímo od developerů. Týkalo by se to staveb, které se právě dokončují nebo v nejbližší době budou dostavěny. Jednalo by se hlavně o domy, které mají 50 a více bytů. U menších projektů, kde je 20 bytů, tam to smysl nemá. A tak u těch větších to má velký smysl v tom, že bychom je vytvořili velmi pestrou sociální strukturu v tom bydlení. Spolupráce na této bázi si ale většina developerů nedokáže představit. Nedovedu si úplně představit, jak by měl vypadat, že by se někomu nařídilo, aby prodal určitý počet bytů za nějakou stanovenou cenu. Nemyslím si, že to je systémový a tržní nástroj. Například společnost Central Group by preferovala založení finančního fondu, do kterého by přispívaly všechny stavební firmy. Určitým řešením může být i fond, do kterého by přispívali všichni developeři podle nějakého jednotného klíče, například částkou třeba 500 korun z metru čtverečního, který budou moct vybudovat, a tím by město získávalo prostředky na další investice. Většina stavebních společností označuje za největší problém pomalý proces schvalování staveb, který tak brzdí výstavbu nových bytů a zvyšuje ceny nájmů. Nepřímý vliv na budoucnost dostupnosti bydlení bude mít i metropolitní plán. Zda přinese odlehčení či nikoli, se odborníci zatím neshodnou. Jisté je, že změnu Pražané pocítí až za několik let. David Vilček, Televize Praha.